Jsou ty americký, takový ty ty. Ty máš GTA San Andreas. Czekam tu lekci kung fu irkos. Coś i wyzwę dla Froman cause i got hik chyba cause i got hik chyba cause i got hik. Vlastně to hrábnu. Díky. Rozkrojte se, to je tu bude pan Tyně. Dal jsem to. Jsem nebyl, no ale jo. A teď jak byly svátky, tak jsem slavil, počíval jsem, jezdil jsem covid, tyjo. On mi tady chčije, Leon. Tak, týpek se rozhodl tady běhat. V ponožkách, tak to jo. Čau. A ty vás natočí, vole, a se půjdeli, vole. Hele, ale ty můžeš točit tak, ale ne jako to. Ne takhle, víš. Vítám Luďáku. My jdeme mít mádluvy, víš. Já k tomu. Má kekem, máš. Tě vás duží, jo. No, ale že tak. Jdeme tam. No a co, vole? Jako nemáš tu p***u. No. To je asi přítelkyně Ebonyho, předpokládám. Čau. Ahoj. Jo, pardon, jsem se vás pletl tady s chábrama. Čau, zdravím, tady mravenec. Čau, čau. Vítáme. Ugh.
Můžeš mi říct, co do toho dávaj? Fú, kurva. To je skem, ty vole. Ty vole, co to je? Já jsem si myslel, že to je malinká díra. A teď se mi to asi roztáhlo. To by ti nevypadl pimpulín. Taky pimpulín, ale nemám. Jeme. Musel jsem to na chvilku vytáhnout. No o svalech, to je i o tuku. Musíš nabírat i tuk. Chápe? Musíš nabírat i tuk. Takovou ruku v životě nebudeš mít, pokud budeš jíst jenom. Ale jo, Madičko, ty jsi v životě necítila, tak prosím tě nemluv. Podívej se, takovou ruku budeš mít jenom, pokud budeš jíst i tuk. Musíš jíst i svaly, rozumíš, co se bude dávat, spát. A peš, to je jedno, co si myslí ostatní, musíš jít pecky, a to si myslím ostatních, musíš jít pecky, životě mě nezajímá ostatní, musím to utřít, no, že tady se seká. Ty vole, já se... Ty vole, tak to jo. Ach jo. Já jsem tady měl připravený o ten odpaďák na vyhození, tyjo. Dáme tam tady tu špenátovou věc, posázky. Řeknu, že nemám nůž, potřeba si to rozkrájet už tady.